Tam už to ubí. Pojď. Už nejde. Už nejde. Pojď. Pojď. Čekaj, nula. Čekaj, tu ani netočilo. 0,1. Čekaj, na dneska my vidíme. Tak tam. Pozerá Perkovci sa volajú a asi propagovali vašu čočko. A táto slada vychutí, zober to bielsky. Túto sladu ukáž. Daj mi celé do pusy. Dám? Koricu máš ešte? Ukáž. Hej, mám. Daj do pusy. Koľko tam máš čokolády? Jistá jedna vlastně krmičku, druhá to první, kde ten krmič vlastně nejenom na tom vzniku v Kambodži, ale i tady v České republice. 3,5 certifikát. Není to moc. A to sa... A bojí sa toho točenia? Aby to nezatvrdilo. Ne, tam jsou... Tak já vám ukážu. To mi môžeš zatočiť? V světě získal medaile na nových soutěžích po celém světě, tak máte možnost tam zakoupit miniatuře nebo v celý degustační sadě, kde je tam i single cask 62,9% alkoholu ze sudu rovnou do lahve, plněné jen pro Českou republiku. Tam jsou takováhle kola dvě, vidíte je? A oni jsou z mramoru, z kamene a oni vlastně melou ty boby. Takže ono se to točí, aby se točila ta kola a je to vlastně mlýnek. A ochutnat něco zajímavého, šup do kapsy. Vypadají tak, a oni se musí oloupat a nadrtit takhle a pak tohle se dává tam. Dík si dá jahodu, čokolády, tak se... Jak? Tím mrazem, je to taková šetrnější metoda. Přidávaný cukr žádná, tam je prostě To je to isté jako... Ja aj ten miešaní dá, hej? Jo, to je vlastně všechno. A aké sú tu všetko chutie? Tady to je kola, ostruží. Aha, moči. To čo je boči? To sú tie japonské kolačiky. Hej, tak poďme pozrieť. Toto. Ježiš, to je videj. No. To je miniatúrne. A vy chováte také? V Jaroměřicích nad Rokytnou. Jo, v Česku. A to vy máte v jakých kupelích pískan? Chová se to v takových boxech nad sebou, je to vertikální chov a dávají tam teda tu podestýl plus otrub, ale pak tady tu kuřičný šroty jim tam dávají do toho, se nastrouhá. Oni nepijou jako klasicky jak nějaký velký savec, ale mají to prostě, jsou jakoby v tom, si jim tam nasype. A ako sa liahdu, alebo odkaliť? Z vajíček. A tie vajíčka ako?
To se musí třídit. Já to nedělám, jo, ale dělají to na té farmě. My to jenom od nich odebereme v tom živým stavu a pak to přepracujeme. Ale mají na to třídičky, je potřeba to udělat ve správný čas, protože pak hrozí, že se to zakytlí a vylíhne se z toho brok. Hej. Vidíš to tam? No, To cítíš ne jako červíka, ale jak nějakou šupku. Radši nějakou kořici. Ano, ta šupka z kukulice. je to na čokoládě? Máme i čokoládu. Ukaž, tak mi koštovat. Můžeme ho koštovat? Ale ne. Co si to za červík? To byl cvrček domácí. Červíci jsou jinak potomníci moučí. Jak jsou ty babičky vždycky měly v moukách a proto ty jejich buchtičky byly takové nezapomenutelné. A tam je do záchod. A kdyby si ho dal vstupnout, to je dobré, tak si děti. Takže daj mi to do pralínek a úplně to vtedy. A takéto Lamborghini by ti nestačilo? Když zrovna byla indisponovaná.